Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Sakra. Vypadá to, že bychom měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. No jasně. Všechno jak má být, šéfe. Salvatore, podevři to auto. Můžu to zkusit, pane. A je to, pane. Tady bydlím. Díky moc. No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Taky doufám. Dobře se vyspí. Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jediný důkaz a svědkové. Díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepípnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Wickets. Je známý, že v Kentucky si pálí lidi odehřiva sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mě dal napít whisky, kterou pálej u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne, a pak to můžem rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady. A mně se to sakramensky zamlouvá. To mě taky done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule. Na místo pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladák a odvezete ho do našeho skladu v Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. Na tome, mohl by se ti hodit, kdyby něco. Díky. Nastupovat. Jedeme si pro medicínu.
Počkejte tu na nás, hoši, za chvíli jsme zpátky. Až vyjedeme ven, jeďte za náma. Jasně, šéfe. Už tam na vás čekají, pane. Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože ten to celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je, Bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Kryjte se! Do prdele! Co to je? Co se děje? Páte, sejměte ty parchanty! Do hajzlu! Co to má znamenat? Thank you.
Byl je mrtvý. Z něj už asi magnát nebude. Co to do prdele mělo znamenat, Pauli? Co to bylo za chlapy? Jak to mám pro boha vědět? Já jsem stejně nasranej jako ty! Dobře, dobře. Nemáme na co čekat. Pojďte, nasedněte do toho zatraceného nákladňáku a vypadneme. Tome, ty zjiď. Já jdu dolů a pojedu s chlapama ve druhým autě za váma. Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiným lidem zboží. No to se povedlo. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci.